Budoucího? Motoristy. Dobrý den, tati, hlásím, že celá třída je připravena na straně 6. Lekce 4. Světelná signalizace. Děkuji. A hned žadstvu pověz, kde se setkáváme se světelnou signalizací. Na ulici, tati. Především tedy na křižovatkách. Na křižovatkách a jiných místech, kde je hustý provoz. Žáno. On je vlastně semafor, vlastně trošku takový, řekl bych, elektrický strážník, žáno, tati. Příslušník veřejné bezpečnosti, když už. Ale toho připomínáš velice správně, protože taková křižovatka může být řízena buď světly, nebo příslušníkem, nebo čím ještě? Já nevím, já se radši dám podat. Nebo dopravními značkami. Aha, dopravními značkami. Ano, dopravní značka na křižovatce ti přece zrovna tak říká, zda máš přednost, nebo nemáš. Že ano, jako ti to říkají světla nebo dopravní orgán. A jak uvidím, že si jel značka neznačka, zavřu ti kolo do sklepa a nesedneš si na ně, dokud ti nedoroste rozum. Já bych nejel, ale Hampl by jel, tati, Hampl určitě. Nikdo nepatří na ulici nebo na silnici, kdo nerespektuje pravidla silničního provozu. A cyklista teprv ne. Tento odskáče nejvíc, když se něco semele, z toho je pak největší fašírka. A co když, tati, je na křižovatce i příslušník, i světla, i značka? Velmi správná otázka. A značka třeba ukazuje, že máš přednost, že ano? No právě. Na semaforu ale svítí červená, že ano? No právě. A příslušník ukazuje, pojeď. No vidíš, no velmi správná otázka. Jestliže řídí provoz příslušník, pak platí jeho pokyny. Aha. A světla ani značka jako by tam nebyly. A když provoz neřídí příslušník? Tak platí to, co signalizují světla. Aha. Až zhasnou, budeš poslouchat značku. A jak je to dál, to si povíme v jiné lekci. Dneska si řekneme o těch světlech. Co je úkolem světelného signalizačního zařízení? No, spusť. Úkolem světelného signalizačního zařízení? Ano, je co? Svítit. Cože? Svítit má lucerna nebo ponocnej. Světla zajišťují bezpečnost silničního provozu. Červené světlo s panáčkem dává například chodcům. Jaký příkaz? No, nevstupuj. Do vozovky. Ano. Když svítí zelená, znamená to, že smí přejít ten ponocnej. Každý, že smí vstoupit do vozovky, žádný ponocnej. A když smí přecházet ponocnej? Na zelenou jako každý jiný. Jsi říkal, že jo, ne? Jinak, že všichni jo? Každý smí přijít na zelenou. Ponocnej, neponocnej. Každý, povídám. A když se zase rozsvítí červená, znamená to co? Jestliže přecházíš vozovku, no, dokonči přecházení. Jestliže jsi na chodníku, tak do vozovky nelez. Nevstupuj, žádné nelez. Mluvíš k žadstvu a ne k šťovkám. A teď si vezmeme motoristy a cyklisty. Zelená znamená? Volno. Správně. Žlutá pro cyklisty znamená? No, to jsem zvědav. A červená stůj? Už nejsem zvědav. Žlutá znamená pro cyklisty nevýjíždět do křižovatky. Ale prvé si říkal, že znamená, no to jsem zvědav. Já byl zvědav, jestli to budeš vědět, ne, že to znamená, to jsem zvědav. Žlutá zakazuje cyklistům vjet do křižovatky, zatímco řidič motorového vozidla křižovatkou projet smí, jestliže co? Jestliže mu to nevcípne. Jestliže by tím náhlým zastavením ohrozil ostatní. A červená znamená pro motoristy i cyklisty stůj. Správně. A pak může svítit červená i žlutá zároveň a to říká pozor, připravit se k jízdě. A teď pozor, vážené žačky a vážení žákové. Důkladně se zadívejte na obrázek na straně 6 a dejte se do něj s červenou, zelenou a žlutou pastelkou. A zítra nashledanou. Nashledanou. Tu.